Dobrý večer. Já mám tady pro vás takové malé kouzlíčko. Mám prohotesku v ruce. Vložím ji do sádku, zabalím a pak ji udělám a ona bude froč. Pak ji celý kouzlí zpět. Rozumíte? Tuska jde samozřejmě vědět. Můžete sledovat, že ji nikam nedal. Jenom ji zaplím. Nikam jsem ji nedal. Furt tady je. Teďka ji zabalím. Tak. Teď dělám ale froč. Rozumíte? Pardon, tady se mi to trošku zaseklo. Nání. Teďko, půjdem se. Teďko, půjdem z háteček a na tom se